čeřil ranní směr. Pojď domů, ženo moje, dítě plače, dej mu pít. Ach, matičko, muka, pro děťátko srdce puká. Matko má, matičko zlatá, nechme zase. Nikam nechoď, dcero moje, zradu kuje vodní vrah. Ať že péči máš o dítě, mě o tebe větší strach. Vary vrahu do jezera, nikam nesmí moje dcera. A pláče-li tvé děťátko, přines jej sem na náš práh. Na jezeře bouře hučí, bouři dítě natýká. Název otce voda hučí, potom náhle zaniká. Ach, matičko, běda, tím pláčem mi krev usedá. Matko má, matičko zlatá, strachuju se vodníka. Něco padlo, podej vezmi, mok se jeví krvavý, a když stará otevřela, doleknutím vypráví. Dvě věci tu v krvi leží, ráz po těle hrůzou běží. Dětská hlava bez tělíčka a tělíčko bez hlavy. Možná se s vámi uvidíme třeba v dalším školním roce. Já opravdu děkuji všem žákům, protože byli všichni, když měli maličkou roli, tak byli všichni úžasní. Takže děkuji. Děti, všichni, co jste hráli, pojďte tady, ještě budete mít společné foto, jo? Pojďte se tady sloupnout. A když oni se tak hezky postavili, tak já jsem na něco zase zapomněla. Já bych vám ještě ráda představila, kdo co zahrál, i když to byla malá role, tak přesto. Ano, takže já začnu tady od prvního, naše kytaristka Anežka Žáčková, která nám to tak hezky zhudebnila. Pak tady máme takovou velkou roli, ale já nechci říkat velké, malé, ale tady je to výrazná role. Takže vodník, Gabčanková, náš Měsíc, Jarek Stolařík, střídající se se Sluníčkem, tak to je Tomáš Fabrik, skvělý vypravěč, zvuk nám dodával, obrázky nám tu dodával, takže Adam Dohnal. Pak mám tady dvě rybky, Vali Řepeckou a Klárku Bartomšíkovou, dalšího vypravěče, který nám to odbavil, Monča Řezníčková, dole Matku, steklou, rozčilující se, takže Veruška Štívarová, vypravěč, zvuk, David, na co jsem ještě zapomněla? Ještě něco? Kulisy prostě, David Dohnal, dceru. Krásně taky stvárnila Dorotka Melchová, Raka, vypravěče, Baruška Kolečková a houslista Šimon Díraz. Doufám,